Čau to lidi, tady BSK a dneska tu máme hru Brawl Stars a po delší době videjko, ano je to tak. A mám novou pro vás zprávu a to je, že asi mám dvoufázové ověření, protože můžu si udělat, můžu asi streamovat, takže budou možná streamy nějaké. Takže tak, dneska budeme hrát Brawl Stars a můžu se udělat. Teď budu více natáčet, protože jsem mnoha hypovaný, protože udělal jsem se asi dvoufázové ověření. Takže, very good weather. Super, jsem úplně hypený. Nevím, co k tomu mám říct. Jako jsem úplně nadšený. Takže asi bude nějaký stream, lidi. Užijte si tady toto videjko, už teď natáčím pravidelně, takže byl by jsem rád za každou podporu, like, odběr, cokoliv. A už konečně asi můžu streamovat. Takže super lidi, můžete se těšit na asi stream, protože mezi mi je to tam psalo, že kolem za 24 hodin, co je za den, takže 8 a 6 minut můžu už streamovat, lidi. Super. A takže tak. Jsem hodně rád, toto je taková kratší videjko, nebude to nějak dlouhé, protože to jsem vám chtěl říct, že asi budu streamovat. Jo lidi, zítra se dá říct, jedu někde, takže asi tak 3-4 dny nebude žádné videjko. Takže tak, hodně se omlouvám, ale bohužel nebude žádné teď videjko, asi tak 5-4 dnů. Nikde jedu. A takže tak žádný asi stream nebude ani. A to je vše. Chtěla jsem vám říct prostě, že můžu už asi streamovat za 24 hodin. Bude možná v pátek stream, nevím vůbec, jak to stíhám. Takže tak. Vůbec nevím, jak to budu stíhat. Takže tak lidi, dejte prosím like, odběr, jestli chcete nějaké třeba streameček dvouhodinový z Brawl Stars, nebo z Stumble, nebo z FIFA Mobile. Dejte like, odběr a dejte mi odběr i na BSK Shorts, protože tam budou taky nějaké shorty, kdy a třeba kdy bude videjko a kdy bude třeba stream, takže dejte mi tam odběr. Takže čus bus, autobus.